Harvestory značky Ponze jsme se rozhodli pořídit z důvodu spolehlivosti a kvality. Dobrý den, jmenuji se Roman Petřík a jsem zástupce firmy LDF Rožnov a.s. Nacházíme se na pracovišti státních lesů v západních Čechách. Společnost LDF Rožnov vznikla v roce 1999 a harvestorovou technologii jsme začali provozovat v roce 2008. Harvestorovou technologii s navijákem jsme pořídili dle požadavku zákazníků, protože je potřeba zpracovat porosty v terénech, kde je nutné použít naviják. Harvestor Bear jsme pořídili z důvodu jeho stability ve svahu. Harvestory značky Ponze jsme se rozhodli pořídit z důvodu spolehlivosti a kvality, případně dostupnosti náhradních dílů. Kromě standardních harvestorových technologií naše firma pořídila podkorňovací sady na všechny harvestory pro likvidaci kůrovce. Dále jsme pořídili klembank pro přibližování dlouhého dříví. Dále jsme pořídili kolopásy pro neúnosné terény na střední harvestor a v neposlední řadě navijáky na zpracování dříví ve svahu. S firmou Ponze jsme spokojeni i se servisním zázemím a servisními pracemi a jsme rádi, že je zřízeno nové servisní středisko blíž naší firmy.